Kateřina Konečná, vedoucí kandidátka Komunistické strany Čech a Moravy do voleb do Evropského parlamentu. První otázka bude naprosto jasná. Co pro vás znamená být vedoucí kandidátkou, čili tím lídrem KSČM? Obrovskou zodpovědnost. Já musím poděkovat za tu důvěru, kterou jsem dostala. A je to pro mě zodpovědnost, protože si myslím, že to heslo chceme Evropu pro lidi, můžeme a umíme změnit, ale byla bych moc ráda, kdyby tam bylo víc zástupců za KSČM po příštích volbách, aby to naše slovo bylo ještě silnější, a to nejenom v rámci třeba české delegace, ale i frakce Evropské sjednocené levice, Severské zelené levice, do které vlastně přijdeme nebo ve které už dneska působíme. Takže pro mě je to o zodpovědnosti, z druhé strany je třeba říct, že je to i strašně fajn, protože mám možnost objet celou republiku a být i třeba na místech, na kterých jsem zatím ani nebyla. A takže se z toho Moravskoslezského kraje, který je sám o sobě dost velký, teď postupně přesouvám do různých míst a potkávám vlastně nejenom členy strany, ale i skvělé lidi, kteří mi dávají nové impulzy, říkají nám, co máme dělat, co by rádi změnili, a je to pro mě hodně přínosné i pro moji práci. Vy jste zmínila to heslo Chceme Evropu pro lidi, to znamená, přijde vám, že současná Evropská unie ty lidi určitě na prvním místě neměla, je to tak? Bohužel je to tak, já si troufnu říct, že KSČM představuje jedinou autentickou levici v Evropském parlamentu, protože sociální demokracie se podílela na tom, co se posledních 20 let v Evropském parlamentu a v Evropské unii obecně dělo. My to chceme změnit, protože si myslíme, že je třeba řešit daleko více než to, co se řešilo dodnes, to znamená nějaké problémy bankovního sektoru a podobné věci, takže je třeba se zpátky vrátit k lidem a řešit nejenom obrovskou nezaměstnanost, kterou dneska v Evropské unii máme a která představuje 26 milionů nezaměstnaných lidí, ale také například takové věci, jako jsou bezpečné a hlavně kvalitní potraviny, které prostě v České republice nemáme, a pro mě je nepředstavitelné, že tady za hranicemi České republiky se prodávají kvalitnější potraviny a čeští spotřebitelé na ně nemají nárok. A v případě, že budete zvolena, co bude tou první věcí, kterou byste chtěla udělat nebo na které byste se chtěla podílet, a kde vlastně najdete to svoje hlavní uplatnění, ten svůj píseček v uvozovkách? Tak já už v České poslanecké sněmovně 8 let pracuju ve výboru pro životní prostředí. A fakt je ten, že právě v tomto výboru vidím velmi intenzivně, jak přebíráme legislativu z Evropské unie, a na té bych se ráda podílela, protože mi tam tak trošku chybí český názor, chybí mi tam věci, které by mohly pomoci České republice, a nechci být pouze nechci ani své kolegy, pokud budu zvolená tady v Českém parlamentu, dostávat do té situace, ve které my jsme dneska jako čeští poslanci, že vlastně jsme nuceni přijímat něco, co třeba víme, že není tak výhodné pro Českou republiku.